Jak se cítíš před fightem? Super se cítím. Jo? Cítíš se připravený? Yes, na 110. Co vy, kluci? Čau. Jste připravený? My jo, vždycky. Jo? Jak se cítíš, kámo? Super. Jak jsi připravený, kámo? Skvěle. Jo? Co s ním provedeš? Zmlátím ho. Mlátíš ho? Hodně ho zmlátíš? Moc. Dobrý, tak hodně štěstí, jo? Yeah. Ahoj. Hezky, brácho. Co jsi mu to proved, Tomiku? To, co jsem řekl na začátku.